Liga mistrů. Speciál na rádiu Hej. Dvě věci navždy utkví v paměti fotbalistům Plzně ze středečního utkání na půdě AC Milan. Jednak téměř 67 tisíc diváků, kteří dorazili na stadion Giuseppeho Meazzi, a jednak výkon určitého hráče AC, jehož jméno domácí fanoušci oslavovali ze všech nejvíc. Ano, Zlatana Ibrahimoviče, který se do sestavy AC vrátil po zranění stehenního svalu. Bohužel pro nás se uzdravil, protože já jsem přesvědčený o tom, že kdyby Ibrahimovič nebyl, tak ta situace byla pro AC mnohem složitější, protože podle mého názoru Ibrahimovič vlastně o tom zápase rozhodl. U všech akcí byl, všechno prostě, co bylo, co se týká ofenzivy z AC Milan, tak to byl Ibrahimovič, nikdo jiný. Vysekl poklonu švédskému kanonýrovi plzeňský kouč Pavel Vrba. Očividnou radost z Ibrahimovičova výkonu měl i trenér AC Massimiliano Allegri. Ibrahimovič pozvedl náš výkon o několik levelů nahoru. Byl to správnou injekcí, kterou naše hra potřebovala. Ibrahimovič je pro mě stěžejním hráčem týmu a dnes to opět potvrdil. Z plzeňských fotbalistů se s Ibrahimovičem na trávníku nejčastěji potkával stoper Marián Čišovský. Ukázal, že je to vlastně nejlepší hráč AC. Určitě je vysoký, silný, pomalý o hlavu vyšší než já, takže má dobrou stabilitu a fantastický zlobkou, takže asi má všechno, co má mít kvalitní fotbalista. Ibrahimovič je ovšem znám nejen coby fotbalový génius, ale také jako vypočítavý narcis. Odhalil v zápase proti Plzni i tuto méně světlou stránku. Nemám takovou nějakou zkušenost, kdyby to se on tak nějak prejavil, jako reagoval možno na nějaké fauly, jakože trošku podráženější, skôr na rozhodcu se obrací, ale ne na světě jediný, který to robí. Ano, v 53. minutě to byl právě Marián Čišovský, kdo spílal sudímu Mejerovi za to, že jeho teč Ibrahimovičovi přihrávky posoudil jako hraní rukou. Moja ruka nesmerovala k lopte, ale naopak lopta k ruke a nemal jsem nějak od těla, čo mi vlastně rozhodca mi povedal, že jsem mal nějak velmi od těla. Ale nevím, no, myslím si, že až tak velmi daleko od těla nebyla, takže skôr jsem byl překvapený z toho, že to zapískal ten penaltu. Zlatan Ibrahimovič pokutový kop proměnil. O chvíli později navíc ještě připravil další branku pro kolegu Antonia Kasana. Švédský kanonýr tak poslal skvělou odpověď do svého bývalého působiště Barcelony, kde ho tamní funkcionáři označili za největší přestupový omyl v dějinách klubu. Škoda, že Ibrahimovičův revanš musela odnést zrovna Plzeň. Z Milána pro Rádio Hej Martin Kubičík. Rádio Hej, rokové hity a sport. To můžeš. Federálové. Federálové ráno přišli na geniální myšlenku. Milenka je zařízení, které nám pomáhá v těžkostech. Do nich bychom se nedostali, kdybychom Milenku neměli. Federálové. 6 až 10.